Vítejte u dalšího dílu Zpátky do křesla. Dnes nás cesta dovedla do překrásného Bouzova. Jak můžete vidět za mnou, jsme v místě, kde se nachází krásný hrad Bouzov, kde se natáčela pohádka o princezně Jasnince a létajícím ševci. A my už se společně půjdeme podívat do salonu za Terezou Opuštíkovou. Podle navigace jsem dorazil na správné místo a někde tady by měl být salon Terezy Opuštílové. Ale když se tak koukám kolem, tak vidím poštu, tady za rohem nějakou ubytovnu a co je zajímavé, na posledním místě je pivnice u Yetiho. Tak to bude pro mě takový oříšek, protože jsem zvědavý, kde ten salon je schovaný. Pojďme se podívat. Na poště jsem žádný salon nenašel, na ubytovně taky ne, tak opravdu poslední možnost, kde salon Terezy Opuštílové může být, je tato pivnice. Já hledám salon, tady, čekejte. V pivnici to opravdu není. Tak přátelé, když se tak rozlížím kolem, tak opravdu dnešní díl bude hodně zajímavý, protože doposavec jsem zatím nenašel salon, do kterého se chystáme, salon Terezy Opuštílové. Našel jsem tady poštu, kde vlastně nikdo není. Velkou zajímavostí jsou televize. To je taková sběratelská rarita, je to takový hezký kousek. Tuhle jsme měli. Čekej. Tuhle televizi jsme měli, to jsme měli ty čudlíky tady. Muzeum bylo opravdu fajn, ale tam nás neostříhají. Kde to jen může být? Vidím všechno možný, ale... Konečně vidím to, co jsem chtěl. Kadeřnictví Tereza Opuštílová. Musím říct, že dneska se mi trošku fakt ulevilo, protože už to vypadalo, že to opravdu nenajdu. Takže v dnešním díle si trošku smlsneme na marketingu a označování salonu. Tak sláva, salon nalezen. První dojem ale není příliš dobrý. První, co člověka napadne, je nemocnice. Jak tento prostor paní Tereza vůbec získala? Hledala jsem tady na Bouzově nějaký prostory, ale vůbec jako nic tady nebylo. Tady bývaly rehabilitace, byly tady nějaký vany a tak, takže se to všechno muselo vykopat a vymalovat, udělat se to tady celý jako nový. Neskutečně pečlivý člověk, který prostě ona si všimá každého detailu a fakt vy na té žilice třeba strávíte já nevím, x hodin, protože ona vás prostě nepustí. Ona i třeba, když stříhala mě nebo dceru, tak to fakt byl neskutečný jako zážitek. Ona furt srovnávala jedno s druhým, takže fakt neskutečně pečlivá. První, na co já vždy narážím, už jste určitě zvyklí, je recepce. Recepci má Tereza velice hezky vyřešenou, protože je malá, je taková subtilní, krásně se vejde do toho malého prostoru. Pojďme dál. Jdeme kolem prázdných zdí a to mi přijde jako velká škoda, protože ten salon je, řekl bych na to, že tu opravdu pracuje sama, dost veliký a hodili by se sem nějaké velké obrazy nebo plakáty nějakých vlasů nebo nějaké práce. Další zastávkou je mycí box. Vím a chápu, že v takovýchto malých prostorech a nemůže vlastně Tereza tady hodně řešit jakoby design, ale musí vlastně přistupovat k tomu, kde má vývody, vody, elektřiny a tak. Řekl bych, že ten mycí box je dobře umístěn v prostoru, je kolem něj krásně volno a ta klientka nemá pocit, že je zastrčená někde v koutě. Jediné, co mi tady chybí, je nějaký stoleček, nějaké místo, kde vlastně Tereza by měla produkty, se kterými pracuje, jako šampóny, kondicionéry a masky. V tomto salonu bych chtěl Tereze pochválit toto veliké okno, které je jako velký plus. Má sem dostatek přísunu denního světla a působí to velice svěže. Co se mi nelíbí, je, že u toho okna jsou vystavené všechny tyto produkty a prostředky, které Tereza používá na práci a spíš bych jí poradil, aby volila nějakou jednoduchou komodu, třeba po celé délce toho okna. Jenom sem podsaď do pasu, kam by všechny ty produkty schovala, bylo by to hezky čisté, takové učesané. Jak si můžete všimnout, procházím kolem polic dvou, kde má Tereza vystavené barvy, se kterými pracuje.
A myslím si, že toto bych volil taky na jiné místo, opět do nějaké uzavíratelné komody, aby to nebylo takhle vystavené. A nebo může být i nástěnná police, která má dvířka a byly by ty barvy schované. Myslím si, že do dnešního salonu a ještě do takhle malého prostoru nepatří to, aby to bylo takhle vystavené venku. Není důležité, kde jsme, jestli jsme v Praze, ve velkém městě nebo v obci, jako je Bouzov, ale je důležité, jak se vlastně člověk, klient v tom salonu cítí. A musím říct, co se mi opravdu nelíbí a vidím to jako velké mínus tady v salonu a tou chybou je to zrcadlo. Je velice malé a ještě je špatně umístěné. Myslím si, že Tereza tady má dostatek velkého prostoru na to, aby tady mohla mít nějaké krásné velké zrcadlo. Klient by se měl určitě v zrcadle vidět celý a když tady se posadí člověk, tak vidí vlastně svoji hlavu celou a kousek malého prostoru nad hlavou a to je málo. Je opravdu v těch salonech důležité mít ty zrcadla veliká, aby ty lidi se viděli. Milí diváci, musím vám říct, že vidím jenom svoje tělo po ramena. Vlastně já se vůbec nevidím. Samozřejmě není to důležité, ale pocitově mám pocit, že nemám hlavu. Takže to zrcadlo je velká chyba a určitě to s Terezou proberu, co by tady mohla vylepšit. Poslední zastávkou tady v salonu u Terezy bude a je čekárna. Jak vidíte, řekl bych, že dostačující. A co se mi velice líbí, tak jsou tyto podsedáky, protože se na nich sedí moc příjemně. Takže čekárna je celá v pořádku. Jsme v Bouzově v salonu paní Terezy. Potom, co jsme ji konečně našli, našel i Tomáš několik věcí, které je potřeba změnit. Já jsem si prošel ten salon a teď by bylo dobré, abyste mi vlastně řekla, jaká jste, jak máte ráda práci, co vám třeba vadí, co vám překáží a proč jsme na tomto místě. Práci mám strašně ráda, trávím v ní většinu svého času. Začala jsem pracovat, když měl malej 2 roky, takže vlastně ještě jakoby vedlejší. A práce mě ještě na ně naplňuje, protože miluju lidi, miluju se smát, miluju prostě celkově tu práci, jako tu kreativitu, ty lidi zkrášlovat. Hlavně, že z toho mají radost. S divákama jsme viděli, vlastně, když jsme sem přicházeli, trošku to bylo komplikované to najít. Tak proč jste volila tyto prostory? Tyhle prostory nebylo úplně na výběr, protože vůbec jako tady nebylo kam. Jak přistupujete vy k marketingu a sociálním sítím? Většinou asi tak ten Facebook, co mě tak jakože ty práce, když tam dávám, ale jako nějaká reklama, nemám žádnou reklamu, nebo nějakou, jako kde bych se vyloženě propagovala, nemám. My jsme měli malinko problém to tady najít, takže jsme samozřejmě koukali na Google a na Google máte i recenze. Máte tam kladné recenze, jsou tam na vás vesměs samé chvály. Víte to vůbec? Ne. To je velká škoda. Já mám právě z toho mám strach. Takhle úplně se jakoby do toho světa, úplně takhle jako já jsem tady. A proč máte strach? V čem máte pocit, že byste měla mít ten strach? Mně vždycky záleželo na tom, co si o mě budou myslet ostatní, nebo co jako řeknou ti ostatní, proto si teďka třeba fakt hrozně vážím toho, že ty lidi si to řeknou a většina zákaznic, co přijde, tak řekne, byla tady kamarádka, byla tady kolegyně, byla tady, jo, jakože že mě to těší daleko víc, než když jako viděla jsem billboard obrovský někde. Je to pro mě daleko jakoby lepší takhle. Tohle. Vážení diváci, v tom má Tereza určitě pravdu, protože co se týče reklamy, tak stále nejefektivnější způsob je to, že když je někdo spokojený a zmíní vlastně o Tereze třeba dál a o její práci, tak to je furt nejlepší způsob reklamy. Nicméně, když jste si jistá v tom, co děláte a říkáte, že ty melíry třeba děláte správně a věnujete těm klientům hodně času, tak se nemáte čeho bát. Tomášovi se také příliš nezdál Terezy ceník. Kolikrát to tak je, jsou dny, kdy přijdu domů úplně zbytá a říkám si, že to je za ty peníze, že to vlastně... Že vám to za to ani nestojí.
Ono je tam ještě právě to, že mě to tak strašně baví, že, no jo, jenom, že do té práce najdu pro peníze, ale proto pro ten... Jenomže jste mladá a jak dlouho vás to bude bavit? Co budete dělat za 20 let? Protože vy se potřebujete někam posouvat a ten, ta vaše práce a ten váš život musí být progresivní a musíte jít směrem nahoru. Když jsem měl možnost dnes projít si sám, vlastně s diváky Salon Terezy, tak musím říct, že první dojem je velice pozitivní. Mně se líbí to místo, vlastně jak je ten salon veliký a prostorný na to, že tam pracuje sama. V pořádku má recepci a líbí se mi to, že tam jsou okna, která tam vlastně přináší to denní světlo a rozhodně čerstvé vzduch. Jako zápory tohoto salonu bych viděl trošičku ten design. Musím říct, že by vypadalo mnohem lépe, kdyby na tu velkou zeď u té recepce umístila Tereza nějaké plakáty, třeba s nějakou kadeřnickou prací. Vypadalo by to velice útulně. Potom bych tam volil nějaké komody, aby krásně mohla do nich uklidit ty věci, které má na těch oknech. Dal bych pryč ty barvy a využil ty police třeba na prodejní místo. A jako velkou chybu a velké mínus vidím a viděl jsem to kadeřnické zrcadlo. Doufám, že Tereza mě poslechne a to zrcadlo vymění za mnohem větší. Já jsem soutěživý typ, já potřebuji pořád, aby se něco dělo a pořád jakoby něco měnit a hodně jako kreativita, prostě sbírat různý nápady a jak se zlepšovat. A ráda jsem si poslechla rady Tomáše. Tak uvidíme, kolikrát si vezme k srdci tato srdečná paní Tereza. A necháme se překvapit. Teď už ale musíme Tereze přidat dárky od Tomáše a nalepit samolepku. Jsme zpátky v nádherném Bouzově. Teresko, dobrý den. Dobrý den, já vás zdravím. S dovolením si tady odložím věci, stejně jsou vaše, ale než vám je předám, tak by mě zajímalo, jak se máte. Mám se super. Super se máte. Vypadáte úplně jinak, určitě i diváci si všimli, že od posledně, co jsme tady s vámi natáčeli, tak jste změnila vizáž. Co vás k tomu vedlo? Já ani nevím, ale takovej nějaký jsem dostala nějaký impuls. Si to tak jako si sama v sobě, tak jako že... Vyzkoušet. Změny jsem udělala, vzala jsem si to k srdci a vyměnila jsem zrcadlo za větší. A taky skřínku jsem dala, místo věcí na okno, tak už dávám do skřínky. Plánuju tady vymalovat určitě na bílo, aby to vypadalo lépe. Když se jenom tak rozhlednu, vidím, že jste změnila zrcadlo. To jsem vám radil, protože jste ho měla hodně malinké. Takže tohle vypadá... lépe, klidně si myslím, že jste mohla dát ještě větší, ale aspoň, že tak, že jste vlastně podél toho okna dala to odkládací místo, nějakou tu polici, myslím si, že to vypadá líp. Ceny zůstaly pořád stejný. Ceny zůstaly stejný, takže jste s tím nic neudělala. Budete s tím něco dělat do budoucna nebo... Určitě, jo? Mám to v plánu, určitě. Tak, tady od partnera Senkor dostáváte žehličku. Časopis Millennium, kde vlastně je i reklama na náš pořad. Tak návštěva Tomáše mi určitě přinesla spoustu nových možností a nových zákazníků a já doufám, že je nesklamu.